Nízkoprahový klub Oáza při středisku křesťanské pomoci Betel v Litoměřicích uspořádal pro své stále návštěvníky zábavné odpoledne plné hudby a her. Volnočasové centrum tak chtělo především dětem usnadnit adaptaci z prázdninových radovánek na školní režim. Tady to je akce pro děcka z nízkoprahového klubu, je to takový na začátek školního roku taková akce pro ně, aby se dobře začlenili do školy. A vlastně jsou to děcka od 12 do 21 let a jsou tady i jejich rodiče. Máme pro ně připravený různé hry a spoustu zábavy a nakonec je připravená talent show. Klub Oáza navštěvuje denně asi 25 dětí. Během roku služby centra využívá asi 250 lidí. Podrobné venkovní akce nejsou v Oáze žádnou výjimkou. Děláme takhle spoustu akcí, třeba dětský dny nebo i nějaký další akci, kterou se takhle venku i pro více lidí, než jenom pro děcka z Oázy.